podle harmonogramu, co se na rozeslávě by to mohlo probíhat, aby předjedná informace, kde probíhá předvolní kampaň, jsou to mě, co vás to tak nezajímá. A já jsem tady zbořil, on si kritický předseda Svobodných, a že by měl zhrnout, co se zatím vykonalo v rámci předvolení 10 000 letáků v našem kraji. Co se nám povedlo, tak to úplně zelené, jsou, kde máme výkonní reklamu, ať už je do vody, vody nebo VVC. 2. září začali jsme než jiné strany. Vlastně hned jak se ukázalo, že budou předčasné volby, hned jak sněmovna hlasovala a hned jak bylo jasné, kdy to prezident. Podle průzkumů, které jsou v Británii, se zdá, že kdyby bylo takové referendum dnes, tak většina voličů řekne ano tomu vystoupení Velké Británie z Evropské unie. Já stručně řeknu, co by to znamenalo. Protože poslali jsme jí blahopřejný dopis, kdy jsme jim pogratulovali k výsledku. Oni sice nedosáhli 5%, aby se dostali do Bundestagu, ale jenom těsně jim to uteklo. Dostali 4,7%, ukázali tím, že jsou relevantní silou a 100% si troufám tvrdit, že uspějou do Evropského parlamentu, kde je šance. Za druhé, podle německého práva oni mají nárok nyní na peníze za hlas ze státního rozpočtu, takže zatímco teď financovali svoji kampaň z nadšeneckých příspěvků svých členů a dokázali strany, které nám jsou blízké tím ekonomickým. Když se na to podíváte, tak tady ten žlutý kroužek je teda, ty mají měnovou unii ze Švýcarské, mají ze Švýcarskou dohodu, že budou používat švýcarský frank. Evropská unie přišla teda s konceptem volného cestování, ale že postrádá smysl to cestování a poznávání věcí, když už je všechno všude stejné, že jo. Na tom cestování bylo hezké to, že to je jiné. A mě bavilo i poznat ty jiné měny a přivést si třeba zbytek měny jako suvenýr. No tak teď už v rámci eurozóny měna je všude stejná. Pak bude všude stejný daň z benzínu, pak bude všude stejná DPH, pak bude všude stejná regulace hospody, že nepoznáte, jestli jste v hospodě v Portugalsku nebo ve Finsku nebo v Německu. Takže ta různorodost je přeci vlastně pěkná.